že dneska se rozcvičíme trošku, je taková neděle, tak bude lehčí rozcvička, já se jdu ještě podívat takhle po těch katkách. Tomáš to vede dneska, jo? No, tak jo, takže no, Tomáš. Se kousek proběhnem, stačí nahoru k tomu srubu poslednímu a zpátky. Máme tady mezi sebou jednoho hobita a on by nám potřeboval něco říct. Přátelé, kamarádi, sešli jsme se dnes tady tento večer kvůli zde přítomnému Gandalfovi, který nám chce zadat jeden opravdu vážný a důležitý úkol. No, abych to vzal od začátku. Nacházíme se na jihozápadním kontu Středozemě. No, a naším úkolem, co po nás Gandalf chce, je, aby jsme tento arcikam dokázali sehnat, sebrat ho samotnému Sauronovi a vrátit ho zpátky trpaslíkům. Thank you.
krásný. Teď je to uplave. To je bavička. Ty jsi to měl podepnout. No počkej, ten teďka není můj, ten je tady tohle. Jste, tak to by nechci. Ukaž mi vzor. To je úžasný. Ale pozor, tohleto je práce. Ne. Taková hra. Práce to já nesmím. A není to náhodou práce? Ne. Práci já nedělám. Zásadně. Počkej, zlomíme. Poprvé pojedeme všichni a pak budou kluci zpívat halelu, halelu a holky vstaň pána chval. Jo? A vždycky, když potom kluci budou zpívat, tak budou stát a holky sedět. A když budou holky zpívat, tak budou stát a kluci sedět. Jo? Tak jo, tak jdeme na to. Holky. Vyrážíme na výlet. To vyráží. Celodenňák. A potom uvažíme tohle. Boj, to jít na As you open my eyes to the world of your head. As you open my eyes to the work of your head. Dáme to na dřevo. Do you remember your colors? Máte to se svojí barvu? Yes. Yes. Oh, good. Okay, we will raise it up. You have to listen. I will call out your color. If I call your color, you have to run to the other side before the parachute goes down. Takže když zavolám vaši barvu, tak musíte běžet na druhou stranu, než to spadne. One, two, three, green! All right, who has a favorite? Do you guys have a favorite sport that you like to play? Kdo z vás může říct nějaký svůj oblíbený sport? What's your favorite sport? Floorball. Z organizace Atletů v akci, což je taková skupina lidí, kteří hodně rádi sportují a rádi nějak používají sport k tomu, aby mohli říkat lidem o Bohu.
Nemůžu ten válet. Třeba vyšívat, nebo kydat hnůj by mohla. Tak prosím, paní, poslužte si, je čerstvé, právě jsem ho nadojila. Kdo to tady byl na tom obraze, co jsem zahlídla? Černý králi, dej si. Už jsem tady, zdravím tě, plevule, tak, ale už dlouho jsem tohle kouzlo nepoužíval. Doufám, že se mi podaří. Jdu se proměnit, jo? Počkejte chvilku, jdu se převléknout. Ne, králi, stala se chyba. Proměnil ses ve veverku. Tohle ne, jinak. No koukám, když tak aspoň ve veverčáka. Všechno dělali v týmu dneska. Jako týmová práce. Try to enter in English if you can. Zkuste to říct anglicky, jestli umíte. And what team is that? What's our team called in real life? A jak se ten tým jmenuje v našem životě? Church. Christian. Okay, good. Very good. Další dobrou práci a dobrou angličtinu. Merci, Čárko. Prošvihne. Oni dva. A my kudy půjdete? Budete touhletou cestou nahoru, projdete ten krásnej hub a zase nahoru na louku a pořád rovně za nosem. A jdem. Slyš to písme zástupu, přesu do tvého. And I will fear no evil, for my God is with me, and if my God is with me, whom then shall I fear, whom then shall I fear? Oh, you know that you go. Jenom pochá borká, tak nenarazíme na
one with me in it, please? Tak, rozmáchni se a jamuj! Jamuj mezi oči! Jo! Ne, jo? To je jasný. Já mám ještě jednu stranu. Ivane, takhle se opejkají. Takhle se opejkají ty marshmallowy. No, za chvíli ty to pěkně spálí a budeš mít to marshmallowy. Jo, já We need to make him too. Well, it's for Marketa. Yes. Please give me two. It's for our Teresa. Thank you for doing that, Victor. Okay. That's very kind. Teresko. Marketko. Can we go again? But do you have the kids? Thank you. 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 Thank It's more than the air. Special man of God today. And he is going to put on the armor of God. A dneska se oblíkne Boží zbroj. Takže my vám teďka předvedeme naše dva kousky Boží zbroje, které jsme udělali, tak prosím všichni poslouchejte. Okay, girls. Holky. We have, what is this? Máme, co to je? Helmet. Very good. Helma spasení. Helmet of salvation. Excellent model. Skvělý model. Takže náš druhá věc je... What is this? Co to je? Ready? Shield of the fine. Good. Everybody together. Shield of fine. Good. We had the sword of the spirit. Že my máme meč ducha. Which is the word of God. Který je nejboží slovo. Zbraň, kterou budete házet na naše modely. And see who is able to defend himself and who is not. A uvidíme, kdo je schopný se bránit a kdo ne. So earlier this week when it was raining, že před začátku toho týdne, když ještě pršelo, God gave me a song for you. Takže Bůh mi dal písničku pro vás. And it's about how even though it rains, a je to o tom, že i když přestože prší, I'm so thankful to be with you. Tak jsem vděčný za to, že můžu být s vámi. And every time it does rain back even in the US. A pokaždé, když bude pršet, když budu v Americe, it will make me smile. Tak se budu usmívat. Because it will remind me of you. Takže si na vás vzpomenu. The whole
beats faster. Hranice vymezená žlutejma fáborkama. Prostě spojnice mezi žlutejma fáborkama je hranice. Řekni na to jedna kamer. Se svobodně, klidně, bez nějakých strachů. Řekněte, jak se vám tady líbí. No proto. Kdo je chce, zvedne ruku. Je vás moc. Musím zvednout cenu. Takže já říkám za 20 korun. Noží za 20 korun. Kdo chce? Za 20 korun. Je vás pořád moc. Já mám jenom 5. 63. Tak pojďte kluci oba dva dopředu, kdo chcete. Ať se tady nepřežváváme. Tak 63. Prosím, zatačka. 20 Sofie. Slyšel jsem 25 Viktor. Takže 25 bodů za batok poprvé. 30 Sofie.